je, že je roztahaná. Takže tohle je menší. Což je rumlík, hovno, kámo. Čekaj toho, kámo. Sračky, polička, kámo, mávací kočka, let's go. Prasík, úplně zasraný polička, kámo. Komiksová skřínka, kámo, epic. Je to snad Foxy Five Nights at Freddy's, epic. Let's go. Tabule, kámo, by the way. Byla jsem zde, kámo, kdo to asi napsal? Oho, cože? Epic. Room tour. Já si nemyslím, že... Ale když se podíváš, jenom... Dobře, ona na té posteli toho moc není. Dobře, je tady talíř, jo? Ale jako vlastně tady nic jiného není. Jako mám tady fotky a oblečení, co jsem měl na sobě a to je všechno. A to je jako ono... Tady vlastně takový bordel není, ale... Není to tady room tour uklízený, pozor. Dobrý. Tvoje máma? Tvoje máma. Dobrý. Warzone. Máme něco jiného. Teďko hrajeme Warzone furt, tak jestli nechcem začít něčím jiným. Dobrý, a to ještě není. Potom se dá debatit. Dobré. Úplně celý den na mě skáče video moje zvyšlá pyrotechnika z roku 22. Tohle video na mě skáče doslova celý den. A já celý den se na mě neklik, ať se na to koukám spolu. Takže. Čas Martin, a já se vás vítám u nového videa. A čo to dneska řeším? Okolu, kámo. Protože jsem se po dvou týždňoch rozhodl zdvihnout svoju lenivou prdel a natočit děkuji. Co jsem vám opravdu spravedlný? Kámo, já mám tričko s Putinem taky. Já mám třeba 4-6 let starý tričko s Putinem. To je screen, jak se jmenuje tohle. Jak Putin jede na tom Medvedovi, kámo. To tam na tričku. A to tričko jsem podle mě neměl na sobě ani jednou. To bylo asi nevím, 50 korun tyhle na vyšší nebo kde. Že som prostě jako netočil videa, pretože lebo som ho hnil a mal som aj ako tie povinné. Je to vůbec zaujímavé, chrátě, ukáž mi pyrotechniku. Je asi abrakada. Čete, prosím. Máte komentáře, pos. Dobrá, bo tak. Dobrá, že já brakám nevrahu. Tady, ale prostě chvím to. Tak, to bylo Slovensku, nevím, jak to bylo v Čechách, lebo je veľa. Je to dost ťažké. Pičo, kolik má ti v těch? A je to, má to jich tam kolko, 20? Takže si myslím, techniku. Já mám podle mě jenom světlice. Dobrý, Karťo, tohle video je strašně nezajímavý, sorry. Je hrozně zajímavá, jaká pyrotechnika ti zůstala. Pozor! Pozor! Plníme nesmyslné úkoly fanoušku 45. Speciál s jam. Kámo, ty jo, tak to je epic, kámo. Scéna úvod poprvý. Oh, ahoj lidi, tady a vítejte u novýho videa. Dneska... Dobrý, tady na tebe se koukneme až potom. Dobrý, čete, co jsem hrál, když jsem byl off-stream? Když jsem hrál off-stream, tak jsem hrál Portal, kamaráde. Poprvý jsem hrál Portal, protože jsem to doteď nehrál. Hrál jsem to jako kinder, někdy úplně bohu ví kdy, ale to jsem ani jako netušil, jako co hraju, a prostě jenom tak jsem prostě střílel Portal Garou. Takže to jsem hrál. Takže bychom mohli dát tohle, co jsem pak ještě hrál. Pak jsem nehrál vlastně, ale vůbec jsem nehrál, kámo, mimo stream. Dobrý, ale, ty Warzone, kámo,
Já nevím, jako mě se nechce začínat Warzonama. Kamo, Long Eyed Project, to je ta horovka, co jsme hrali, má smíšené recenze. Co to je, kámo? Je to bude super, WTF. Short! Dobře, ale pricey, je to 10 euro. Kámo, ta hra je úplně úžasná za 10 euro. This game sucks, you can finish it in 40 minutes and nothing is really scary in the game. Kámo, ta hra je o tom, že prostě, no. Já nevím. Black Mesa za 3 euro. Poslušně hlásím, že jsem opět zde. A to jsi jako kdo, kurva? Kdo je Tomáš Pechar? WTF? Black Mesa. Black Mesa 370. Jo, to je Half-Life. Já se nemohl vzpomenout, co to je tohle. Kamo, já jsem hrál Half-Life 2 a mě to tak hrozně nebavilo, jako totálně. Já jsem hrál třeba polovinu. Už je tady, ty vole. Už je tady. Dobrý, co říkáš? Na čepice. Hejbe se! A je menší to. Je to i trošku menší, ale možná jenom vytáhná už tam, je. Je úplně perfektně nošitelná bez sluchátek. Doufám, že se ti líbí, protože já si ji nechávat tak chceš. Jo, pro mě není. Dobrý, tady dáme ty Warzone, no, když se nedohodneme něčem jiným, vole, tak dáme Warzone, no. Pikachu better. Podle mě je Pikachu čepice lepší. Zapínám hovno. No dobře. V tom případě jdeme hrát bojové zóny. Let's go. Kámo, posereš si celou za nick. Kámo, jestli máš třeba ten tvůj N-World nebo něco, kámo, poseru doslova, jako to máš naprostou pravdu. XDDDD, já jsem to typnul, že jo. Restart now, fuck you. Měl bych za to, než to v mezičase zapne a než to by se zapne, protože předpokládám, že to taky bude pomalý všechno, když se to načítá mě pomalu. Dopadlo to nějak? Dohoda s mamou. Já jsem dvě hry a už level 5. Tak dobrý, to jsou informace pro Kubu, protože já nemám tušení vůbec o levelech. Nešla ven. Ježiš. No snad přijde brzo, bylo by pro mě... Čo to je, zítra právě je... No zítra stream na 100% nebude. Jo? Jakože... Dobře, jestli jo, tak bude někdy třeba 8. Já o to pochybuju, to radši budu v klidu sedět a poslouchat něco. Jak se jmenuješ? Já si jenom, že jsem ten tak přidat, víš? Já potřebuji, jsem to napsal. Hoven 1, 2, no...
Ech je. Já, to je tvůj nick. Počkej, ty vole, jak se zapíná tady? Activision ID. Tak řekni mi ještě to heslo. Teda heslo s tím hashtagem, ten IDčko. Protože tohle Activision ID, tak doufám, že to bude, že jo, pro všechny. Don't know there. Hele, hovno. Ale, easy. Dobrý, ale počkej, co když napíšu fakt prostě takhle. Player doesn't exist. No možná to je... Jaký máš nick na PlayStationu přesně? Taky XX Ameleo, nebo nějak tak. Ale jako já mám času dost. Dobrý Kubo, my na dobrý, ale jedna. Mám jak si podtržítko ještě bez tak, ne, nebo něco. No když se napojím, když ty napojíš na mě, tak nebudem hrát ten Resurrection, protože to prostě za boha nemůžu najít. Nikde v těch games. To prostě kurva není, jako já nevím. Já nevím jak to zapínáš ty, ale to za boha nemám. Ale já bych dal prostě normální Warzone. Je prostě Battle Royale. Kubo, máš to tam? Dobrý, no, tak si mě nepřidávej, okej. Gina Voice? Hoven 1.2.5. Jo, no to je ty vole. Počkej, slyšíš mě? Jo, slyším tě moc dobře. Proč mluvím do hry, kámo? Proč mluvíš do hry? Protože mluvíš do hry. Já nechci mluvit do hry. No, tak nemluv do hry, nevím, to vypni. Kokot. Počkej. Ne. Hej Filipe, přidej si mě, ty šašku. Že přidám, co mě nedáváš. Šašku. Co mě nedáváš, co mě nedáváš, co si myslíš? Kdo si myslí, že seš? Dobrý, jdeme rozjebat nějaký trapáky, trapny. Bude, že to je bratr přijel, což bude, jste si všimli, protože je v chatu. Přijel a čekajte, co mi přijel. Kámo, to je švýcarská čokoláda, kámo.
Bude kámo, kurva, z Švýcarska, chápeš to? A teď ti tady schálujou, jsou to tři bary a teď ti tady schálujou na posazení. Sleduj. Veš čo mě tohle. Protože to dává smysl. Slyším Maru dvakrát? Já Maru neslyším ani jednou teďko, jako momentálně. Fuj! Jak jako fuj! Já fuj, prosím mě. Máš lepší než ty tvoje hrochy. Máš švýcarskou čokoládu, kámo. To jen tak nikde nemáš. Dobrý, dám si jenom jednu row té čokolády a zbytek se nedám, protože... protože to prostě ne. Čau, čau, čau. Čau, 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 lidi do prdele. Je to tak. Kámo, ta čokoláda chutná jako čokoláda. Počkej, tě rozsekám do sraček, Filipa. Mhm. Tak dobře, když se jako nevyhrajem, tak je to tvoje vina. Jo. Nechci do prdele. Ale Kubo. Ajajaj. Ty jsi chce mě nebo prca do prdele. Ajajaj. Tak už máš smůlu a dopadne to se vůbec. Jdeme levej, kámo. Jo, tak ty budeš z vrchu, jo? Ty šašoune, počmáranej. Nazdar, doktore. Zkušel jsi Apple? No tak, jako. Ale tady moucha na mě útočí. Blbečku. Nechci říkat, jestli jo, nebo ne, ono. Každý má svoje svědomí, víš co? Au. Postelkový černý kloučku. Kámo. Hoven, jedna, dva, pět. Ach jo, ty vole. Myslel jako, že... jsem vyprávěl to o těch drogách, že to byl týpek černý jako pastelka. Že byl plesnivej. Tam jako vždycky. To tady na začátku. No za to, kdybys pozorně sledovala moje streamy, tady s Kubou hrajem. A to víš. No, no musíš dávat pozor. Tady, tak. Brokovnice, teď tě rozsekám. Dostaneš přes špičku. Bazooka. Ale go for it, jako. Ajajaj. Buď lepší, když tak jako, když tak jako vytahuješ, kur. Tak go for it. Na vršku toho paneláku někdo byl. Hej! Uuuu! Asi zabil! Tam zabil! Ajajaj! Já jsi říkal, ale pojďme jsem odnoknul. Tadíka. Dobrý, já nevím, jestli jsem ho knocknul, nebo... Asi jo, ty vole. To jsem docela posrát tohle, ale dobrý, nevadí.
Je na tom baráku zlato. Tady jde nahoru, Kubo. Je tady u nás nahoře. No more, nejde. Tady, rozjebal jsem ho, pohoda. Pořád nás, pořád nahoře, bacha. Tu ti pomoct! Počkej! Já je rozkopu! Dostanou přes... Vemu si kalacha. Ajaja. Jo, pořád nahoře Kuba, tam byl vzadu. Takže já jsem tak špatnej, kámo. Jste mrtví oba? Pečo! Dobrý, kámo, já jsem se pěl lehnu, že trefí to letadlo. A trefilo mě to, ale dobrý. Šašen, vole. Dobrý, takhle máte killu. Debilní ghost, vola. Jdu za tebou, Kubo. Bombardování. Já vylutím tady ten barák, jo? Já nemám pocit, ani nebude do sniperek, ty vole. Jo, pořád je tam za tím. To co bylo? To je zlato. On mi šel dozad. Já jsou tam dva. Aha. Tady jsou. Já na to za ně nepolezu, když jste mrtví. Dobrý, ty zlo, ty živá, dobrý. Kurva. Nesnajpuj mě, šašku. Já vsadil bych se, že tady u něj dorupal. Šašou ne, vole, bož snajpovat, jo, vole, blbečku. Já se nemůžu koupit ten, já se nemůžu koupit. Nevadí. Zase budu mrdám tohle. Někdo po mě střílí. A nevím z jaký dálky. Od pingu, od maru. Oh shit! No on je tady u mě podle mě úplně. Nevím, jestli Kuba střílí nebo... To na mě, dva na pomoc. Oh, dobrý, tak piče. Ach jo. Proč je to černý mohněný jako pastelka? Protože nejsem plesnivý, jak tam ten mrtvej týpek předavko, ne? Proto. Jo, on je na stropě! Teda na stropě, na střeše, Kuba! No tak je na střeše, no. Aspoň jsme se to dozvěděli. Mojí smrti. Nice, to je na bojek se. Friendly airstrike on the way. Friendly UAV on station. Ty klaune, tady kempíš na schodech, vole. Co ty tady druhej sem lezeš, vole? Dobrý, kámo, nejde nic, vole. Piči, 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 Kubo, ty jsi mrtvej? Dobrý, neseš, nice! Dobrá práce. Dobrá práce, ty vole. Kooperativa jak prase. Kubo, nechceš mě třeba na mě zvednout, prosím. Zlato, prosím, zvedni mě. Děkuju. Tady máte ammo box, kdybyste chtěli.
Vemte si tady náboj. Dobrý. Pardon. Tady, jak jsem se stal nahoru, tady? Já to už si dal ammo box, aha, nevadí. Já to dal Maru, aha. Des. Kámo, tady po mně útočí furt nějaká muška, kámo. Kde jsme? My jsme na stropě. Vůbec. Hezky v zóně, baráček náš. Oh, to byla hlava, nebo ne? Počkej, někdo na mě ťuká. Jo. Yeah. Kamo, já vůbec nevím, jestli poznám, když jako zabiju nebo ne. Marekovo, máš říct, když tam řekni, no vlastně, jo, sorry. A můžeš pingovat. Apple versus muška, Apple muška 3-0, doslova ano. Už jsem tady, počkej. Kde jste? Jak jste nahoře. Uba, tam jako se někdo fight, jo. Tam je týpek! Tady. To je malo vás laserovat, jak se mě. Ale pořád. Já, tady je hodně. Tady za barákem. Co to bylo? Co je ty blbečko? Kámo, ty bych měl aimbot! Ne, já jsem zrovna přebíjela. Cože? Kámo, jsem dostal úplně paprsek smrti. Jako totálně, ale ve vzduchu, ne? Že bych běžel. Já jsem letěl. No nevadí, ty vole. Ale jako co to bylo, ty vole. Tady, když dropnu k tomu loadoutu, chcípnu během sekundy, nebo ne? Tady nebudu to zkoušet, ale radši víc, co? Tamhle jsou i které hafo. Tuhle tam, A ty šašku! Činí na mě z toho baráče, baka. No, ona jako už... Auuu! Já mám jenom pistole, já nemůžu nic, vole. No, já mám jenom pistole, vole, to nešlo. A jednoho týmka jsem zabil, takže úspěch. Už se nerespawnujem, no dobrý, Kuba je to na tebe. Můžeš nás koupit, ale jestli není nějaký obchodní, jde? Ne, no. Nevadí. Byl mrtvý hoře, nahoře. Nevadí, ty vole, stane se. Mě to docela šlo, tuhle hru, ty vole, kdybych tam nedostal ten šílený laser ve vzduchu, to jo, no tak dobrý. Dneska mě to baví. 9 killů, já ani nevím kolik mám killů. Kámo, já v těch warzonech nedávám totálně pozor na všechny killy nebo tak. Kámo, já se tak strašně soustředím úplně na ten kombat, že prostě nejsem schopnej. Nic, kámo. V tom ani není pořádně poznat, když někoho zabiješ, tam je jenom ten červený cross. Jsem dal jenom vlastně tu hlavu tomu týpkovi, tou sniperkou v letu. To jsem dal. A pak jako jenom 3 killy nebo kolik na zemi, nebo netuším. No, mohlo bys to třeba načíst, tak abych se podíval, kolik jsem měl killů.
Dobrý Kubo, podle mě se to buglo, budu to muset teda startovat, ale nechci říkat. Já mám taky loading. Jo. Yeah. A jak restartuju. No to je dobrý no, tak nic. Tak koukám, že máme smůlu. Restart it is. To vypnout. My to s Kubou prej musíme vypnout, že jako, nevím no, asi hej. Kámo se to čokoládu nemělo otvírat, tyhle. Dobrý, tak ještě trochu. Ale pak no more, kámo. Já jí střelím. Do čokoládu střelím a vydělám miliony. Kámo. Dobré. Dobré, já radši mě pozvěj Kuba. Je od levelu 23. To máš blbý. Možná máš level 34. Ale s nějakou M-kou pochcanou. Samý vězdičky, unlucky. A nemůžeš najít na zemi Kalacha a vyměnit to. Nemusíš mi být v loadoutu. Jestli ty nejseš strašně humornej, Pepo. Pepo je bede. Tak nedáme trio. Nebo pořád tohle. Oven. Když tak dostává. To je posraný oven. Ech jo, ty vole. Easy trio, let's go. Hrame trio. Dobrý Joši, tady musíme spolupracovat. Tady to nejde jenom tak, kámo. Tohle to není procházka růžovým sadem. Tohle to je Battle Royale, kamaráde. Tady jdeme, kurva, do akce, kámo. A ty, kdo se bojí, nesmí do lesa. Takže nesmíš, kámo, na Warzone, víš co? A taky, kdo jinému jámu kopá, sám do ní padá. A nebo darovanému zuby, zuby na koně nekoukej. Tak to přesně já nepředek jsem se. Co meleš? Přesně to jsem řek. Přesně to jsem řek. No ty vole, dobrý, jeře se to nelíbí, ty vole. Nemusíš mi vysprovat pedofil, a vole ti to hezky ti to vycenzuruje a nádhera, ale. Pedofil.
dostal hlavu šašek. Riku, super, ty, já ty lyrics už taky znám, jako ne... Neboj, nemusím mi to dávat. Tak. Kamaráde, my vyhráme Warzone, kámo. Jo, počkej, já jenom to, tady to a vypnu to. Smutný smajlík. No jo, AKčko, tohle. To je jeho mít blowdoutu. Zachránil jsem Jakuba, pomstil jsem tě. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Training is over. Time to see what you have learned. Dobrej, čete, jdeme na to. Tentokrát vyhráme Warzone, kamaráde. Kuba! Apple King, kámo. A taky? Hover 1-5. Dream Team. Dobrý, jdeme na to. Tady? OK. Displaced it is. Jump! A kdo umře první, tak ten smrdí. Enemy dropping into the AO. You're clear to engage all targets. To je jenom jaký prdítko, ty vole. Brna. Ale ne, nechám tě to, nebudu hejzl. To trvalo zlato. Kuba, ty už seš v gulagu? Dobrý, zlato jsem na sebe, pro sebe. To už jsi v gulagu, kámo, kdo by byl v gulagu takhle brzo, what the fuck, kámo. Co to je, kámo? Ne, jsi jdeme jedna. Well. Spadlo. On to vyhodilo všechny. Co? No to je sračka. No tak to mě posarvalo. Kámo, ty Warzone jsou tak debilní videohra, to není možný. Ale. Tak jo, hele, zahráme zítra, mamka chce koukat na ulici. Bruh. Asi. Tak to s ní dohodně nějak, zlato. Potřeboval bych to vědět. Jasně, pá, miluji tě. Tak ne, dobře, beru to zpátky. dobrý, no. Tak asi... Nevím, no. Dáme něco jinýho? No, si dáme něco jinýho. To nejde nic, vole. Alta 4. No, vole, poslední Warzone, vole. Kámo, to jednou mě to, kámo, bavilo. A zrovna to nejde, kámo. To prostě jako ten zákon schválnosti. A řekl jsem, že mě to bavilo ještě předtím, než to spadlo, takže...
Já teda nejdu, nedělej, že to nemáš. Ale já bych klidně dal nějakou hororovku. Piče, co je tohle? Sucker for Love, Date or Die, a je to furry hra. Simulátory rande, vizuální novely, anime 2D. To není pornohra? Trendy girl, wow. Tak to je epic. Jako reálně tohle je ta nejlepší videohra, jakou jsem v životě viděl. To je ta nejlepší hra, jakou jsem v životě viděl. Sven Coop? Nebudu hrát Sven Coop, to jsme už hráli a nebudu to hrát znova. Sex Room 2, kámo. Konečně pořádná videohra, kurva. Nepozor, to není Sex Room 2, to je Sex Room 2 18+, kamaráde. Nehrále? Hrále. Jo, tak jsem to hrál s Citronem. Dobrý, jak jsem to hrál s Citronem, blbý. A vím, že to je sraška, že jsme komra nebudu. Dobrý. A dáme Sex Room 2, kámo. A ty dinoši jsou jako na takový jako úrovni, že už je to jako, jestli to blíží té hře, co si chci zahrát, ale není to úplně jako ta hra, co si chci zahrát, že já si chci zahrát prostě nejlíp nějakou build hru, že prostě něco stavím, a něco, co jsem ještě nehrál. To mě nechci hrát Hobot Half-Life. Že teda máme Hobot Half-Life. Mara to zmiňovala, že bys na to chtěl kouknout, že teda máme. Pojď voice. Jo? Je to hovno. OK, tak já jdu. To je přesně důvod, to je přesně problém s Hobot Half-Life. A nevadí. Máš to heslo? V tom keypassu. Tak jako se vsadím, že se vrátíš během 3 sekund. Kolik stojí Hobot Half-Life? Ne? Dobře no, tak fajno. 25 euro, kam? Bro. Nevadí. Ta recenze. Přítelkyně mi řekla, že smrdím, tak jsem jí giftnul tuhle hru, aby se hrabala v popelnicích a mohl jí říkat, že smrdí taky. Kámo, tak to je ten nejvíc based člověk na planetě. Nemáš, jo? Tak se kouknu do hesel já. Kámo, moje heslo. Moje heslo na hesla má třeba reálně, kámo, 20 znaků, nebo kolik. Velký písmena, čísla, znaky, všechno, kámo, to tam je. Tak, a nehraje to něco? Nehraje, dobrý. Brá, kámo, neříkej, že neseženu to heslo. Já jsem se kouknul. Kámo, neříkej, že to nemám, já to musím hledat. Satisfactory? Satisfactory bych si klidně zahrál. Chodat jí nemám koupenou. B. Počkej, jak to musím... To bylo na disk? 1 až 50, a já to najdu. Tady nic.
Tady ještě já musím najít heslo k tátovi účtu. Tady mám to. Tady doufám, že to je tohleto. To je ten. Jan Vepřák. Viděl jsi ten, co jsem ti na... To znáš? Samozřejmě to znám. To je Factorio krát 3D. Co? Myslím, že to znám. Jsem to už. Jo, prosím. Zkus tohle. Už no. Otázky jmenuje Kachník. Máš to? Pošla, jde to? Dobrý. Dobrý, tak já si dám... Good voice. No kámo, moje heslo má úplně nejdelší ty. JOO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 O
na to chvíli, ty vole, let's go! Kámo, konečně! Po tolika pokusech! O, to dál, ty vole! Kámo, je to doktor, doufám, že to je doktor, ty vole! Ne, Marti, krátkýho jsem vyjepíčka, moda nechci rozdávat, zademo. Nazdar, kraťo, ty vole, ty jsi takový voler, nazdar! Ty vole, konečně, ty jo! Let's go! Kámo, dobrý, já to tady nemůžu najít, to seru. Ale já tě připojím. Nazdar. Nazdar, budeme hrát novou hru, nebo? No, novou, dáme novou. Dobrý, já musím dát Kraťovi VIPčko, kámo. Kraťo, tvoje videa mi dali takovýho kontentu. Kámo. Úplně super. Dneska jsme viděli, kámo. Tvé video s pyrotechnikou. Doporučuju. Doporučení. Kde to máš? Tady. Tohle z toho máš i už po setup tour. No tohle zrovna to. Tohle video je super, by the way. Počkej, tadyhle nějaký. Tady, stanty. Já si chápu, že to hraješ na... Já chápu, že to hraješ na PlayStationu. Jo, ale nauč se používat OBSko na počítači. Kup si nové videokartu, že můžeš připojit jako ten, že můžeš připojit PlayStation na komp a vlastně to sdílíš. Je tady Marťo Kraťa, prosím tě. No, to nedal jenom follow, ale... Ale Kraťo, nemusí se mnou bavit, no, jako to je v pohodě. Já jenom... Děkuji, že jsi tady, dobrý. Koukal jsem se na každý tvé video jsem viděl, hele. Jako od nějaký doby, jo, na ty starší jsme se nekoukali, ale od nějaký doby. Správce rolí, tady, let's go. To... Jak jsem tě našel? Našel jsem tě tak, že... Jeden týpek, se kterým jsem streamoval. Okay. Který žije ve stejném městě jako ty a prej chodili do stejné školy. VIP, let's go. Tak... Tak tě znal, říkal, že on natáčí na YouTube. A říkám, kámo, natáčí na YouTube. Tak týpek si, tak kámo. Týpek si s tebe dělal prdel. Ten, jak se jmenuje? Ty vole, já jsem zapomněl jméno. Pane. Ne. No, on si s tebe dělal prdel. Martin. Ne, Martin, to je v... Suchý The Beast se jmenoval na Twitchi a na Discordu všude. Sucháč se mu říkalo, a ty vole, úplně vypadlo jeho jméno, kámo. No to je jedno, on si s tebe dělal prdel, že točíš videa, kámo. A on teďko, on jako byl toxic dement, jo, takže jako... Average. Já to budu začnit, kámo. Já už to zapínám. A teďko, kámo, my jsme se na tebe začali koukat. A reálně, já jsem se nemůžu přestat na všechny tvoje videa, kámo, koukat. Reálně. Já ti tak strašně fandím, aby si prostě měl lepší videa, kámo. Jako reálně.
Jako neironicky se koukáme na tvoje videa. No joke. A proč já dostanu VIP po 3 měsících a Kraťo ho dostane hned? Protože ty jsi Kraťo, what the fuck, kámo. Co? Já už jsem tu hru udělal. Ty jsi udělal? Ok. Jmenuje se to PES12. A heslo je úplně stejný. Nepokračovat nechce. Pardon. Kdyby to nebyl LOL? Vydal follow, prosím tě. Ale kdyby... Ale Mr. Kraťo nebyl. Tak... Kolega Kraťo má na 100% lepší věci, než se koukat na můj stream. Jo, takže jako... Není vůbec problém. Tady, hru. Tak schválně. Cross platform. Maru, kup si Hobot of Life, prosím. PS12, jo? Ono je to zamknutý. Tam jsem byl nevím. Tady, PS12, dolů. Někde 20 něco to bylo. Kachních, PS12, to je. Heslo stejný, jo? No. Špatné heslo, tak já nevím. Jakože PS12, jo? No. Aha. Tam mám vždycky klasnic. Nice. Let's go! Koupit to ty LOL? Zlatá jsem mi koupil čepice. Jo, prosím tě, počkej se. Let's go, jdeme kurva hrát videohry, ty vole. Dobrý chat, hele, reálně. Moje streamovací kariéra dnešním dnem jako navršila píku a nevím, jestli to někdy bude lepší. Bari Tomáši, proč se nevybral ty? Já jsem šel do těch dobrých popelnic rovnou. Já to šel do popelnic, no tak já vyberu ty free věci. No. Kámo, reálně vrátit se pro Hobot of Life je úplně... satisfying. Čau Maru, teď jsem viděl, že tam je čau. Let's go, by the way... Není tady větší ten. Větší jas, ten bych si klidně zvětšil, to je docela tma. Prd na to vidím. Nice. Oje, nazdar pane Nimra, let's go. Já to chci krást úplně, chci jenom ty. Privět se, nazdar. Dobrý, tak to máme už kolikátý playthrough, my jsme to spolu hráli kolikrát, Tomáši, třeba... Hrajeme po čtvrtý, podle mě. Po čtvrtý? No tak s Bertem jsme to dohráli, tam jsem měl všechny perky. Takže třeba pátý playthrough bezdomovců, to je docela dobrý, tyhle. Děcko bezdomová, přesně, kámo. Ok, já jdu hrát Ark, to je ta sračka, lolol doslova. Kámo, Ark je hrozný hovno, jako totálně. Já mám potasky už, chceš tenisky? Jako, hele, řekl jsem, že... řekl jsem... Že jsem ochotnej to hrát ty 3 streamy, hrál jsem to 3 streamy. Jak jsem slíbil? Když já něco slíbím, tak... A když mám quest. Máš 3 boty? 2. Tak asi nechci boty. 2 navíc, jako. No takhle, nice. Jsi to vyklikal. Tohle děcko jak žebrá na ulici už mě nepotěší. Epic prank, já si rozdar. Ne, ale užívej. Ale čepice tě sluší? Mně možná sluší, ale vím komu bude slušet víc. Čepice rys. Nachmě. Nachmě. Jo, Draxi. Ano. Nazar Chabr, dáš mi úkol, prostě. Ne, děkuju. Napsal mi dáš taky úkol. No, děkuju, dobrý. Prohlédnout si zbraň. Minimax. Díky, pane. Já si myslím, že jsem, myslím, že jsem musel sakrnu. Jo, pane, že tam máme stírací los. Přesně nesluší.
Tak já už mám štěstí, tyjo. Počkej, hele, schválně. Pan těžký mi dal 150. 150? Jo, jsem 5% jenom. Nauč se číst? Jeřete na mě. Jo, lepší. Jeřete na mě. Já za to nemůžu. Ale prostě nemůžete se smát mentálně postiženým lidem. Přesně. To prostě nejde. Jo, jako jsou tu limity, kámo. Prostě nemůžeš se smát lidem s Downem, nemůžeš se smát lidem se schizofrenií a nemůžeš se smát streamerům. Jediný týpek se schizofrenií, který mu se můžeš smát, je Jiří Láska. Ech, já vole. Pivson, dobrý, já bych Pivsona, ty vole. Dobrý, jdeme k Cigošům, pro questy. Let's go. Je strašně cute ta čepice. Dobrý, jsem rád, že se ti líbí, ale že se mi nelíbí na mě, takže dobrý. Vratí? Tahle čepice ti nesluší. Je strašně cute ta čepice, těším se na ní a potom vratí. Tady uděláme kompromis. A mě nepřečte, no protože já vždycky čtu tu zprávu, jakože naraz od obou, chápeš? Jakože nejdřív přečtu toho jednoho člověka a přečtu toho druhého. Že by the way, to je zase boty. Moje první věc na dvě úrovně, tak jsou zámky, jo, takže jako už teď jsem zloděj zlodějská. No jo. Jo, tak Charita to zabodovala. Starý dobrý žlutej pochcanej Apple, super kámo, tak ty jsi, že mé humorník, ty vole, bába blbá, vole, padej. Dostav lakýrky. Nazdar kámo. 3 kila se posral, vole. Charita mi dala lakýrky. Tady. Mám do toho slaního, co to bába. Budeme zase bydlet tam, kde bydlíme vždycky. Jako můžeme zkusit bydlet jinde? Chceš bydlet jinde? A mně to je úplně jedno. Já bych chtěl bydlet. Kámo, to je ten typ společné fakci, kámo. Chtěl bys to máš bydlet. Soukup. Máš soukup, přesně. Nevidíš. No tak můžeme bydlet jinde. A kde? No na to naše místo je jako strašně dobrý, protože to je nejlepší, no. On je úplně přesně uprostřed, že jo, všeho. Právě. Takže se to úplně jako nejvíc hodí. Bude mi tady ten komoštr, který mám udělat. Vlastně tady to bude hlídat tady ten dement, tak. Tady ale projedem to celý, seru. Takže šám do těch oven, ale to mě nezajímá, protože mám... Protože za A stejně smrdím a za druhý... Až to základní oblečení. To základní oblečení. Kámo, první pokus, střední ta... Střední vál. Kokos bunda jako svině, kámo. Ještě já jo. Nechci krást z těch popelnic, když se mě dost... Ale má krást... To už je jiná. 42. Co to za obtížnost? Cože? To hrajeme na lehkou, že jo? Ne, normální. Proč se dal ten hardcore? Proč, nevím. Tohle je hrozně jednoduchý, jsme to spolu... Nejtěžší. Nevím. Ne, paní, dejte mi hřeben, se poskud se bude na nastavení, jestli to nějak jako neto. To je vyprostit, jo, umří. Nezajímá. Nemůžu. Ani, vole.
No tak hold prostě hra. Hrát pro tramváky. Ne, na normální. A tak to je easy. Ne, pak je tam ještě easy. Dobrý, ale normál je strašně jednoduchá, to budeme dostávat jako strašně moc peru, my jsme mohli soustředit. Hrozně moc jednoduchý. On hraje. Tato sama nehraje. On brat. Žádný problémy. Na tátovi účtě, protože... Jo. Ne, nemám čas. Ne. Ne, nemám čas. Jdeme na normál. Nice. Rejče, tak koupil... Tome, koupil byste si kondom? No jasně. Je vám to... Prdele. Proč se tak laguje zvuk? Máš na hovno, co já vím. Taky se mi laguje? Hovno, počkej. Jo, vy možná slyšíte, slyšíte dvakrát. Jo. Máme za... Ne, kouknu se. Já mám. No dobrý, tak teď to bude slyšet méně trošku. Kde teda budeme bydlet, já mám botník. Kamo, ty střední dám úplně na bomby. Tak někde vyber a tam zajdu. Máš narozeně, nemůžeš vybrat. Pára dva, jíze kámo. A če, tady u mě si stěžujete na špatný vzduch, zvuk během sek... Přesně. Dejte se. Čím tebe zblízká pak z dálky? No to, no... Ano. Dobre.
To bylo vypůjčení. To máš říct rovno. No. Já krást. Hobovi. Je teda dohra už Wolfíka? Promluvila se s ní, nebo? Zničil? Nevadí. Ten policajt chodí za mnou. Chodí za tebou, protože tě viděl krást. A se to chodí, aby tě rovnou mohl sebrat. Teď za mnou běží už. Nevím. Jestli ty s náhodou... Dobrý, zalez do toho obchodu, dobrý. Co je, pane policaj? Ostře, úplně kokotka, má totálně... Shit. A teď jsem poprvý podělal střední předmět, třeba po třech předmětech, nebo kolika. Nice. Já jako ty vole, to nejde vyřešit, kámo. Nedělám. Máš zaplý ten šum, to máš? Jo. Tak si zkus snížit citlivost micu. A já? Když jdeš do nastavení na Discordu. No. Tak tam je... To na mě, že jo? Hlas a video, no. Hlasitost vstupního zařízení. Hlasitost vstupu, ne? Takhle to dám. Ba. Čau, 20% jsem posunul. Já vlastně se sílem, ale... Už tam na max, aha. A musím to tam blíž k puse, tenhle. Ba. No, dobrý, vyřešen. Dobrý, co ten sráč, který mě tady vyle chtěl ukrást ty popelnice, co jsem vykrádal? Zase, já už nevím. Asi tak. Já to vůbec neslyším. Cože? Co? No ten mic. Jako trošku to slyším, ale to slyším tak strašně málo. Oh shit! To nemyslíš vážně! Lepa po lení po tobě běží. Jo, no to se všim, no. Balón tě zachránil. Shit! To nevadí. Ještě novou věc, tyvo. To je, tyvo. Charisma 16! Kamaráde. A kam se dávají brýle, na co? Na čepice. Tady pokaždý, co mě ten týpek chytí, tak se k tý popelně se vrátím a zase jde všechno zkrást. Sluchátka, Ize. A podle tě nový nápad, unlucky. Shit. Nice. Zlatá jsem si všimnul, že ty bez prdele posloucháš, to jako, to jsem si všimnul jako hned. Tady baterku jede ukradnu. Prostě dutka, no nazdar vole. Děvko. Koupíte hřeben, pane? Teda slyším. Pohled jenom, když máš malou staminu? Jo. A když... Počkej, nemám nějaký pytle už u sebe? Mám, no nice, dobrý. To se mi nejvíc vypadí, si útok velký. No, ty. Velký útok a velkou... Ne. Střední útok a střední obranu, ale 20% kritikál.
Nebo velký útok. 10% kritikál, 0 obranu. No, já bych... Co potřebujete? Bych dal, že chceš to mít hodně... Obranou, je to. Vybalancovaný. Tak, ale potom, až budeš mít jako big boy oblečení, tak můžeš... No. ...si brát velký damage zbraní. Defense na oblečení. Koupil jsem si páčidlo. Tak a teď se pobavíme. Shit! Teď si vole, řekni mi vtip. Kamo, jenom z toho se za korun, kámo, to je... Četek tady by vás pobavil. Potkají se dva neviditelný chlapy a ten jeden říká druhýmu, hej, dlouho jsme se neviděli. Ten pošta, ten nefunguje, mám pocit. Ne, ta funguje. A to je dobrý, easy, kámo, totálně jsem pobavil. To je taková nuda. K službám. Kubo, jako já teďko hraju toto a nějak jako neplánuju to udělat. Přesně, k trapáku. Jako, kámo, to video hraje strašlivý banger, kámo, to nechápu. Na rozdíl od Arku, je tady nějaký gameplay. Přesně, a ještě tu jsem já. A k tomu je tady Tomáš, pardon, týpek se jako za 10 korun koupil od bezděka kondomy. Dobrý, ale když se kom... Ale jako... Já bych teda si od bezděka zrovna nic nekoupil, teda nějaký otvírák. OK, jak chceš people leave? A, tak běž Kubo, čau. Jo, to byl, ale pojď. Vydržím na tom streamu, když tě to nebaví, tak samozřejmě odejdi. Jako není žádný problém. Přesně. Ahoj pane, můžete mě prosím požehnat. Blablabla. Předečně pomoc. Jo, dobrý. Prosba. Prosím požehnání, děkuju moc. Nech mě. A když jdeš do... Hele, požehnání. Požehnání ti dá... Alku. Na max. Jmenuje se na max. Já ještě nemám rozbitou morálku, co se dost divím. No to ta, je. No já už mám zloděje 3, ale... Nebo ne? Nevím, ne. Nevím. Tak budem bydlet zase tam. Tak jo. Nebuď na něj zlej, já na něj nejsem zlej. Ako? Já jsem nebyl zlej ani trochu. Nech mě. Tak posrali. To nemá cenu se tady hádat. Já? No. Já si půjčuju věci v té popelnice. Já zkusím tu druhou zatím. Tohle to, to jsme se učili na ekonomice, tohle to je bezesmluvní obchodní... Ta, bezesmluvní obchodní, kámo. Dohoda. Tady uhně fárání je level 3, potřeba se kouknout, tady nejsem nějaký ten. Otevírá se. Že mě rozmej, vole. Co je? Dej mi to. Dobrý, jde to nechám. Dobrý, tak v tom případě jsme zase na stejném místě. Já jsem strašně nepřečet, počkej, vole. Přijde Šašek na výměnu směny a říká šéfovi dobrý den, pane Apple. Nemám čas. Jseš tak vtipná, zlato, hehehe. Teď jsi se posral smíchy. Bylo to slyšet, jak jsem si nasral do kolhot? Kuba, tady se nikdo nehádá. To už mi pravděpodobně neslyšíš, takže je vyřešeno. Naschle. Ale rychle. Shit! Nevadí. Počkej, já zkusím taky obrat. Ne, ne, vůbec. Lol. Nezdar. No, ok. Ne, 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 ne. Kamu. Byl, tebe, nevadí.
No, když jdeme na charitu a jdeme pro psa, musíme vyvenčit psa. Bože dráku. Jak máš farání, jaký máš level? Nejme na teďkrát. Jsi jako zloděj zlodějska. Jo. To se nestydíš? Ne. Pane obtížné, co mě tady sarate. Teď prachy mi nedáte, ty vole se poser. Jo no, zdar chvo. Dobrý. Zase. Ano? Je nic, kámo. Na nadar. Co vy chcete, pane, co vy chcete žebrat? Jo. Já mu nedám ani korunu. Nemáš, pade, brácho. Brian, Ori. Ori, hele, daj mi psa. To je vyřešeno. Tak. Můžu něco dostat, hodilo by se mě jídlo. Děkuji. Dobre. Čo, tam musíme vyvenčit psa, ne? Bobíku! Dám boty. No dík. Já ti za to dám. A dám pádi. Trochu. Omo, hodně. Tady jdeme. Tak pojď, šťastný čísla, takhle ano. Kdo by to byl řek, kámo, že... Že to... Sedím hranou. Ty jsi měl ty červený boty, nebo ne? No. Mám lepší. No. Já mám taky lepší, jo. Ne, kalhoty by se mi hodili. Paní s velkýma očima. Máte fakt hezký oči, paní. To má jdu vykrát z garáže. Jo, no, tak můžeš, no, tak je tmá, že já jsem u garáží, takže... Kudy? Musíš jít, takoby... Jak se to nepamatuješ? Ne, no. Musíš jít, takoby nad... Ještě je tam ten podchod s těma bezdějákama. Sergej, ten nemocný týpek. Já jsem na star... Tady Orloj. Jo, což je na druhé straně. Orlo je úplně na jihu, že jo, když jdeš po hlavní, doprava. Já nevím, jak jsem tady objevil. Prosím, žádný zdenku. Ale u Orlo já se s těma uličkama úplně hned. To jsem zjistil, takže. Píchací pana, let's go. Beru hned. Jo, tohle jsem si vzpomněl v tom nějakém obchodu ve Švýcarsku, měl píchací pana za 5 franků. Proč jsi nekoupil? Proč asi? Já bych chtěl. Kámo, kolik lidí má to má taková ta strašně stereotypní nafukovací pana? Jo. Kámo, to bych si koupil úplně hned. To je doslova tohle, co je na těch obrázků. Jo, to je tak strašně jako debilní item. Že kámo, to je úplně, že to nikdo nemůže brát vážně. Hmm. Jako nevěřím tomu, že to si někdo fakt koupí, jo, prostě pak si spí. Ne. To fakt podle mě prostě takovýhle člověk neexistuje, to je tak strašně cringe věc, že kámo, nevěřím. Kámo, kdo mě pičo spamuje, kámo, já se asi poseru. Zaprši... Co je? A nic. Počkej. Do not disturb. Let's go, vyřešeno. A už mi to necinká, to je blbý, to je blbý. To je blbý. To je blbý. Se ještě divím, že nejsem zbídačený už někde. Že se už někde neválíš, prostě tu nej. No. A když bude jídlo, tak to nebudem hrát, ne? Chtěl najít. Tak už to asi může vypnout, ten stream. A dáme po streamu, to může hrát po streamu, jak nic. No, nebo. Pepe Lav? No, super zlato, ale bomba.
To měli těžký zámky? Jo, vlastně budovy. Jo. Kámo, to je sráč, on vlastní zasraný. Zlato, pane bože, jenom já přísám bohu, ty vole. Kámo, totálně nevidím, kámo, bez té baterky, jako reálně. Tady až. Kámo, vždyť mi psáme pedofil, pane bože, ještě jednou mi to napíš, že se poseru asi, já si tam prostě neruším celou dobu, pane bože. Co to tady ještě kupovat? Dobre. Proč máš být pedou? To je písnička Pepe pedofil, že jo, tam jsou z toho úplně peťáci. Dobre. Jo, tohle písničko jsem neslyšel, třeba jako tisíc let, jako. Reálně. Dobrý, máme malou morálku, co si na to dáme? Dáme si na to krabičáček, nádhera, ty vole. Jo, ne. Jak se to hned debatuje s těmi lidma? Kámo, jsem úplně dement třeba, jako. Nice. Tady mohli bychom mít, taky musíme se zbavit váhy, takže bychom mohli jít, protože za rok to nepokecáme, jestli něco na to. Ne! Kurva. Mohli bychom jít prodat flašky, protože máme hafo. Nebo si koupit tašky. Nebo si koupit tašky, ano, to taky bude, ne? Koupit si tašky dává či smysl, bráme 4 kila, takže a taška, nice. No, nebo si ukrást tašky. Ale já chci ty plátěný s kapacitou 30 rovno. Mám, no jednu. Ale mám jednu. Jsem si koupil. Let's go, to vole. Nada. Kámo, to je tak otravný. Mám jako podezřelý problém otvírat střední zámky, ty vole. Jak mám tady malý zámky, tak jsem z toho úplně na hovno z těch zámků. Bláky, konečně to bláky, kámo, toto trvalo. Loop, hra. Ale to můžem skárnout, nadhra. Ještě pryč. Dobrá. Tak, tady pokecáme s tím zlodějem, tady je tady, vy to nevíte, že tady je, ale já to vím, že tady... Protože jak si to hraju poplatí, že to ven. Dobre. Nic nemám, ty vole, jsem chudej. Reálně chudej. Shit. Dobrý, nice. Easy pivsk. A on mě pustil, co se mě bojíš, debile, víš? Dobrý, já si koupím tu poslednou baterku, vaseru. Trapáku, tyjo. Bych se ho zmlátil svým páčidlem. Dobrý, hele, musíme jít prodat. Kde je nějaký babiš? Babiš je dál. To je, není babiš, to je jídlo. Ješ to. No tady je babiš, občerstvo. André, tady máš. Jak jako smrade, teď jenom smrdím, kámo, co je.
Já vypadám jak hovno, mi řekl Gauner, děkuju. Vypadáš jak hovno, ty hovne? Ale však já mám lakýrky, mám kulika. Dobrý, ale musím si koupit pornač. To dává největší smysl. Nákup, pornač, let's go. Chcípni, kámo. Apple si velký kokot. Díky, Kubo, toho se vážím. Pes. That's nice. Čas smrdím, dej mi to mejdlo. Pani, počte mi mejdlo, prosím. Děkuju, že mu nevrátím. Já řeknu, Apple si velký kokot a potom... Dobrý. Je? Nechá. Je moje přítelkyně, mě nemá ráda, tyhle, to je neskutečný. Tož mě nemá rád random internetový týpek. To nedivím. Ale, že moje vlastně přítelkyně, kámo. Tady, potřebuji se dostat, dejte mi prostě mýdlo. Dobrý. Co jsi myslela, co? Že to už je cinka? Co jsi myslela? To by se ti líbilo, viď? To by se ti líbilo. To zase do not disturb, ha, ha, ha. To by se ti líbilo, kdyby tady cinkala a otravovala mě to, co? Abyste potom se pepila v dočetu, co? To by se ti líbilo. Dobrý, kámo, já projdu tím hovnem, jenom aby se dostal do segmentu, kde je jenom další hovno, kámo, tak to je super. Miluji to. Trapáku to. Já jako stream je pro zábavu, když tě to nebaví, tak samozřejmě řeší, tak tohle není práce, že jo, to nemusí být. Kámo, jsi debil, ty vole. Ne, nemám. Já jsem ženská. Co jsi chtěl slyšet? Já jsem nechal kliknout znovu. Shit. Jo, já jsem neměl. Jsi stírací los? Ano, sorry. Vyspoleroval jsem ti zábavu, ty vole, jsem ti to chtěl nechat jako překvápko, až Jirele to uvidíš a ono hovno. Já jsem třeba úplnej dement, kámo, já furt šám do hoven. Nazdar, Kuba. Čas je po šestý, ty vole. Jas, kámo, šáni do všech hoven, Filipe, šáni do nich. Vnumaj si v nich vymastit celý ruce. Do it. Ne, udělej to. Já ještě jednou do toho šáni, do toho hovna, když prostě lívneš tu popelnici, jak jsem vrať, jenom bych to šáhnul. Jo, pro toho. Mě by zajímalo, já tady okrádám týpka, on má botasky, jako to jdu a seberu mu boty s nohou, nebo? Jo, to má v kapse. Nebo má, no, nebo si jde s tou krabičkou, jako to a prostě jdeš a vyndáš mu ty boty z té krabice. No, je to oboje, tak jednu botu mám v krabici a druhou botu má na noze. No, to jsou taky ty v Americe, jaký to, můžu podržet tvoje peníze. Nechoď, to řekni Appleovi, ne mě. Já mám vždycky nadšená, než odcházím.
stylová mošna. Ovro. On to neukradnu, no. A stíh jsem to. On vždycky říká, že ty vole. Co do mě mlátíš, demente? On vždycky říká, ty vole, konečně je pryč, tyhle, to trvalo. Ty demente. Prostě mu to nemůžu vrátit. 4 hodiny mu to trvalo, než kurva odejde, ty vole. A pak se chce ještě loučit, ty vole. Co je Gaunera, trapáku? No, pojď sem. A co já mu dělám? Víte, já neříkám je. Nic. Nemám. Tady neprodávaj vš... Náhodou neprodávaj, okej. Okay. Je zlé, to není zlý. Já jsem umřel. Mě vantapnul Gauner. Vůbec. Proč fletíš s Gaunerem? Protože jsem mu nechtěl nic dávat. To je úplně jasný, že tě roz... Ale já jsem nebyl jako ani trochu o to, aby jsem byl zbídačenej. A jsem se umřel? Jo. On mě jednou majznul baseballkou a umřel jsem. Já vím, ale stejně. Ten tak to je neskutečný. A jak mám vědět, že mě jedno klikne? Tady to, když tě zabije víc přes zbídačení, že jo, tak... Hmm. Tohle už nemám peníze. Si koupil zpátky svoje... páčidlo. Ty jsi měl páčidlo? No. Ty jsi měl páčidlo? Koupil jsem si hned na začátku. Jsi si 5 kilo, ne? No. Kámo, ještě jednou failnu, to střední, jak se zabiju, kámo. Hurá, ty vole. Že neprot stírací los, který se třeba nic tam nebude. No, přesně, ty vole. Dis? Unflow? Přesně, Kuba. Lova, nic se nevadí. Tomáši! No. Mám si. Já se vyzbrojím a sejmu nějakýho Gaunera. Víš životní cíl. A já se mnou chcem mluvit a do kostela ho ještě dostanu, easy. A teď ještě prachy zjedost. Tak jo. Já mám určitě, ty popelnice jsou vybraný, tyhle. To jsem bral já, no. Úplně všechny jsou vybrany. No. Tady to nejsou, dobrý. Mrzneš, jo. Mrzneš? Ani není zase tak taková zima. No to čumím, že mrzneš. No to já taky. Zase hrzně malou morálku, ty vole. Pojď. Tak pojď, play guy, pojď. No ale jsi špatný, ty jo. Na drubu. Píchací pana. Už máme, nechci dvě, to je zbytečný dvakrát. Asi to můžeš prodat. Mrzneš, fakt že jo, kámo. Já píchací panu. Další, kámo, to jsou dvě píchací pany v jedné popelnice. Tak já už jako nevím, ty vole, jako kámo, kdo vyhazuje tolik pan? Kdo má tolik pan? Kdo jí má? Za druhý, kdo jí má dvakrát. Oba jsou otázky, na které asi jako v životě mi nebudu odpověď a ani vlastně asi jako nechci mít odpověď. Zapácháš, no tak se nám jedlo. Morálku, nemyslel zelenou, ty vole, trava ale hodně těch. Ne morálku, jsem ospalej, mi zima, to je jedno, jdu se vyspat. Ne. No ale tady se můžu vyspět vlastně dole. Já vlastně nemůžu, tam je se jenom to. To je pane těžký. Že je to těžký, protože všichni ty lidi, co jsou těžký, jsou většinou takový široký. Myslím, že to je jako těžký. Jsou jako ASM hard.
Smrděj ti brejle, Filipe. Smrděj mi brejle. Jo, jasně. No brejle mi hodně smrděj, mám jenom obranu z nich, ty vole. Dobrý, počkej, já... Něco jsem chtěl, jo, chci se nějak... Ale kafe, to přesně jsem hledal, nice. Přesně to jsem hledal a... Ale co od paní potravy nestane, nechal. Utíkej, to máš, aaa, to máš! Ty jsi blbaj, proč jdeš do toho? A dobrý, já nic nemám, já jsem chudej. Já mám 4 kila, to mě smí zastavit, to je. Máme hladík, tak se dáme tohle, to. Za to ptala, jsi už s tím máme. Hoda, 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 hoda. Nebo ještě ne. A babička. Kouká se jak dívá na ulici. Nevím jestli pořád, ale dívala se na ulici jako úplně. Kouká se pořád. Kouká. Když jsem byl na tom Pragáči, tak jsme se... Ne. Tak jsme se koukali na ulici. Stala taky zavřená na kamerace? Nemá. Vítej si. Já to ještě nemám, já myslím, že to má. To jsem mě dotřebu, ale ten. Ty vole, pardon. Flajka neotevři už, já chci kafe. Já si teď uvědomil, že tě neslyším na Discordu, ale ono to je jedno, proč tě slyším v reálu. Jo, ono to padá ten dis, z jakého důvodu. No to je jedno. Přejete si? Zdar Flajka ne, hele brzy. 40 to jedno kafe? To jsi posral. A spát nebudu, jako to se taky posral, jako. Nice. Mrzneš. Ever? Bra. Dobrý den. Kdo si prokvestuje, hele? Kdo je Anatoly, ten týpek tam? Anatoly? A ten zastavař? No jo, ale ten na tom obrázku. Tak nějaký streamer, ne? Anatoly. Bude prostě Anatoly. Ty neznáš Anatolyho, známého pražského zastaváře? Reálná postava? Jsou mistři zastavárny v Praze. Easy kafe? Přesně, Rick Chamlí a ten děd, no ten děda je mrtvý, ale... No to je prostě dědek, jsou... Přesně, rest in peace, kámo. Tak Chamlí tam už taky není, ten je, že v base. Chamlí je zavřený, a už je puše venku, myslím. Budou psát do vězení vždycky, hej Chamlí, máš nějaký deal. let me call the hobot of life. Expert, no. Ne, to je friend, to není nikdy expert. Vždycky, let me call a friend, who knows, tyjo to. No to jsou kamarádi, že? Apple zítra dáš do naše plsky, zítra jsem říkal, že na 100% stream nebude a jestli, tak bude někdy v 8 a nevidím to. Já byl v Plzni tak před... Okay. Co si myslíš, že kurva děláš? 4 hodinama jsem byl v Plzni. Tak v neděli? No to se uvidí, no. A to je si krást. Dobrý den, paní Sburná, ale prosím vás, já potřebuju tašky, tady tohle ty tašky. Já mám tašky u Meissnera. Děkuju za vaše tašky, paní. Nice. Chceš ty igletky? Chceš něco? Co? Ne, já si koupím, já si potom odkoupím zpátky. Yes, easy, kámo. Já mám teprve teď může bránit dva. Nech mě. Že mi smrděj brejle. Nemám čas. Ne. Dobré. Nemám čas. Já jsem staklej. Už to víš? Co? Že smrdíš? Já jsem prošel zdí. Nemám čas. Vyprostit, prosím. Děkuju. Tak to vidíte, jak se mi povedlo. Zapomeň. Jo, aha, takhle se to povedlo. Tam nemá to... Mně se nejde vyprostit už. To jde jenom jednou. No. Po nějaký době to jde znova. No tak můžu tady. Kde jsi ty debile?
No, jak jdeš směr, když se spawneš a vyjdeš nahoru. U těch popelnic, jak je tam ta železárna. No. Jo, tak tam jsem se staknul třeba 6krát, jako. Ale já jsem mezi sloupem a plotem a krabicí. No já vím, kde seš, úplně přesně vím, kde seš. A to úplně nesnáším, když je ta lajna na kraji, já to totálně nedávám, když je to na kraji, jako vůbec, a to si prostře. Kámo, kde mi to ještě na kraj, kurva? Na kraji, to je lepší. No to teda, dobrý, a teď to na kraji, vole, já to poseru. No není na kraji, poseru. Vyběhni z toho. Kámo, mě už to zraňuje, ty vole, mám tak rozbitý v oblečení, že? Nechceš jít do mě strčit? To nejde, to se nedostáš ven. To zase tak než taky to. No taky se tam nestakne, bude, vlastně tam nevlezeme, ale... Nemám, no. S bohem. Tak čurák. Jo, já potřebuju to. Smrdi šlo? Ano. Ano, Maru. Ano. Tam tady je pořád gauner, kámo. Už je světlo, pořád tady je. Dejte si odpor. Máš opičí prdel? Já mám se poser třeba. Dejte si odchod. Vůbec. Dobrý, já bych měl přestat. Já mám prostě všechny popelnice na kradení, WTF. A prostě poležte kurva za mnou. No, já se, já, můžu, já to nemůžu ani vykrást, to co je tady okolo. Protože jsou tady kolem jich stěny a není na něj vidět vodníků, takže... No tam, já potřebuji experta na tohle. Dobrý kámo, tak co mám dělat, kurva? Jako teď jsem zase tady v obklíčený hovnama, ty vole. Tě projeď jedno hovno. Prosím, že diagonálně. Já si koupím baterku a potom najdu třeba dvě, kámo. Jako, já nevím, ty vole. Já jsem úplně neschopnej na ty točky, já nevím, jestli jsem unavený nebo hladovej, ty vole, nebo v oboje. Kámo. Ale reálně, kámo. Hurá, ty vole, bunda, dobrý, nice. Laskárno, to laskárno, nice. Kekve, jsi tak strašně vtipná za to, to je neuvěřitelný. Ne, posadal jsem se smíchy. Prvě, jsem vykrát jenom tu jednou. No, vyprostit, konečně to dám. Jsi byl doteď stakli? Jo, mě to nevyprostilo, no. Bomba. Nevyprostilo? Ne, mě to dalo hned k tomu plotu a mě to, ono to, to je lux. Ale máme večeři. Čo tady, mám jídlo. Dobrý, já tady vylutím, ty. Řekni, jak má to můžu uložit a odejít, protože ono se vypne, jo. Kámo, to úplně nesnáším, mám takový nervy už. Jo, jdem. Dobrý. Nice, dobrý. Tak čo tady, můžu to odejít? Můžu to vypnout teda? Ne, můžeš to vypnout. Dobrý, hoši. Musím se jí napapat, takže... Takže tak. Čau, já jdu, čau, čau, čau. Nazdar, Tomáši. Nemáme Warzone po streamu? Po streamu budu hrát houba. Budu hrát houba, kámo, po streamu. Dobrý. Potřebuju raida někomu dát. Že tam máme někoho raidnutýho. Raidu byl kraťa, ale kraťa neraidneme, takže máme smůlu. Hraje někdo hoba. Čeština, ne, nehraje. Proto se mi ještě hraje. Hraje to nějaký XX Rabbit Slayer 66XX, kámo. Hlastá, ty vole. Mně? A ty to zapneš?
Dobrý, ale já potřebuji, abys to zapla okamžitě. Dobrý, hele, já napíšu prostě raid Maru. Jo. A ono ti to tam, ono to ty lidi stejně pošle do tvýho chatu, takže prostě si to zapneš, tak. Ahoj čete. Pápa, mějte se. Zítra teda ne, a v neděli se teda uvidíme. V neděli na 100%, v pondělí potom, na státní svátek zase pojedu někam, že zase na 100% ne. No tak na 90. Zítra 100%, zítra... Kuba, ty se o to vždycky říkáš, kurva, jako, já nevím, vole. Ahoj, ahoj zlato, miluji tě. Pa, pa, čau vaši, pa, pa. Pa, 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 pa.